Vítám vás tady na přednášce EFT jako efektivní řešení pro zdravotní a psychické a jiné problémy a jako efektivní řešení pro business a marketing. Moje jméno je Zdena Katayama a metodu EFT jsem přivezla v roce 2005 do České republiky a podařilo se mi ji tady velmi úspěšně, myslím, rozšířit. A není to jenom díky mně, je to hlavně díky tomu, že ta metoda je opravdu efektivní a její výsledky jsou opravdu nesrovnatelné s ostatními metodami v tom, jak je výkonnější a účinnější a rychlejší. Jste tady někdo, kdo už víte něco o metodě EFT? Jako jste úplně všichni? Jo, paní slečna, taky. A jak všichni jste nedotčení? Já jsem si přečet teď na internetu, na mobilu, tak taky. Jo, co jste přečet takhle rychle? To je způsob, jak stimulovat na různých pozicích energetické dráhy v těle, protože psychika, fyzický stav je s tím svázaný. Tak jste to zvládnul rychle? Jako? Já jsem trochu něco věděl, jenom jsem si koukal na vás, protože jsem nějak. Takže to způsob, jak můžeme zároveň i ty, nejen ty psychické, ale ty fyzické věci ovlivňovat. Protože ta psychika je často v tom základu a dá se takovou relativně jednoduchou metodou, kdy poklepáváme na ty části těla, s tím docela dobře pracovat. A i reference jsem tam našel. Dobrá poznámka je, že to je relativně jednoduchá metoda. Ona je opravdu jenom relativně jednoduchá, protože až si o ní trošku řekneme víc, tak ona se skládá z takových dvou částí. Z mechanického EFT a potom z té psychologické části. To mechanické EFT, to je právě to jednoduché ťukání na několik bodů, který se naučíte za 5 minut, ale ta psychologie zatím, to už je studium na mnoho let. A hlavně na praxi. Dobrý den. Jsem asi poznala. Teraz to doufám. A vy ostatní, vybrali jste si tu přednášku na základě něčeho, tak mě by tak malinko zajímalo, co očekáváte, nebo co si myslíte třeba, že se dovíte, nebo s čím bych vám mohla konkrétně pomoct, z který té části, jestli zdraví, nebo úspěch, prachy, biznis, sulíte, tak co třeba vy? Já. Tam slečna za vám. Třeba kombinace obojího. Kombinace obojího, výborný. Kdo ještě? Co máte za očekávání? Co byste se chtěli dovědět z toho? Já nevím, co vám napsali o tom, jestli vám napsali jenom prostě efektivní řešení, nebo i něco, nějaké povídání, jako o čem to je, na co se to dá použít, tak mi řekněte. Tak já to vím, to znám tak povrchovo, takže bych to chtěla věci do hloubky zjistit, co je za tím a tak. Věci do hloubky, co je za tím, ano. Kdo ještě? No, jestli co líte, takový paní pruhovaný. No, já jsem přišla tak jako ze zvědavosti, protože toho moc nenapsali a teď, když tu ty fobie, tak to mě docela zajímá. Fobie, to vám hned řeknu, že máme ještě do konce dubna, ještě máme pořád akci fobie za velmi, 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 velmi jako příznivou cenu, protože fobie většinou... No, máme akci... No, máme akční cenu na fobii, se smějete, ale EFT jako ve většině případů se s fobií klasickou poradí během jednoho sezení. A takže máme speciální teďko prostě jakoby akci, kdo se chce zbavit fobie, tak může za poloviční cenu, myslím úplně, hodinovou. Což je asi 600 korun na hodinu u nás. Kolik to je, Vlaďko? 600 korun za hodinu a většinou za těch 600 se té fobie zbavíte. To je právě ta úžasná věc na tom EFT, že fobie jsou takový jako pro začátečníky, ale i začátečníci většinou nevědí přesně, jak by to udělali. A nebo se s tím jako dlouho babraj a nemá to takový výsledek, jako když to udělá profi. No, tak co ještě? Takže vás zajímají třeba ty fobie, koho co ještě zajímá? Tady máte různý, jak víš, že si můžete, já popojdu, si můžete pročíst, co by třeba vás ještě mohlo zajímat? Prokrastinace. Prokrastinace vás zajímá? Pro ty, kdo nevědí, co to je prokrastinace, což spousta lidí neví, tak to je takový to odkládání, nechávám, zítra to udělám a pak na stole takovýhle balík věcí a to už jako nemá vůbec ani cenu začínat, tak se na to úplně vykašlo. Tak kdo ještě? Co vy, jde na to? No, já jsem se přišla inspirovat. Protože vy tohle všechno už máte. mě zajímá ještě obecně, jak to EFT kouká na energie. Jsem měl takový jako zajímavý příběh, jak se k tomu jako dostat. Jsem říkal bojí umění a věděl jsem a myslel jsem. A měl jsem vyzkoušeno, že energie existují a že se dá s tom dělat spousta věcí. Pak jsem studoval vysokou a vyměnil psychologii
a začal jsem si myslet, že to jsou nějaké věci, které jako moc nefungují. A ta psychologie. To přežitý, ne, psychologie, to jsem si myslel, že funguje, vím, že to funguje. Mm-hmm. Ale ty energie, že to je jako jenom jiný název pro něco, co už jako věda překonala. Mm-hmm. A pak asi před půl rokem jsme měli nějakou situaci jako se synem, kdy jako ta klasická věda nám nebyla schopná pomoct, tak jsme se zase vrátili k tomuhle tomu. A tak jako půl roku jako jsem v takovém jako světě, kdy samozřejmě dělám svoji práci a využívám pro to, co jako mi dala ta psychologie a nějaký jako studium jako další. A zároveň jako hledám způsob, jak to jako skloubit s tím letím, protože jako víc a víc věcí vidím, že funguje na nějakým jiným základu, než který my jsme schopni pomenovat anebo ovládat takovým tím klasickým jako západním pohledem. A to EFT mi připadá, že to je jako jeden z dobrých nástrojů nebo technik, jak se na tyhle ty věci, které nejsou úplně hmatatelné, koukat. A jsou tam nějaký konkrétní postupy, které se tady zmínila, jak s tím nakládat. Takže jsem zvědavý, jestli tenhle ten způsob bude pro mě nové, jestli mě třeba doplní takovou tu skládačku. Mm-hmm. Tak to je výborný, já na to rovnou navážu, protože EFT, co by zkrátka pro Emotional Freedom Techniques, což je volně přeloženo jako techniky emoční svobody, tak se řadí mezi techniky energetické psychologie. A vás asi potěším, protože to není žádný jakoby čáry márie, ani žádný jako jenom energie a něco z toho soudku, vlastně, ke kterému jste se teď malinko jakoby vrátil. Ale je to opravdu práce prestižního amerického psychologa, který vystudoval klasickou psychologii a pracoval se svými klienty klasickými psychologickými metody. Ale právě zrovna u té jmenované fobie, kterou jsem jmenovala na začátku, tak tam neměl moc úspěch. Pokud jste vystudoval psychologii a přiznáte to, jako, tak psychologové úplně, jako, že by řešili fobii za hodinu, to většinou neřeší. A tato řešení, které používají, vlastně takzvaná desenzibilizace, tak to pro toho člověka, který se má vlastně, který se vystavuje tomu subjektu svého strachu a přibližuje se mu tak dlouho, dokud jakoby ten jeho strach nepoleví, tak je pro něj dost traumatická. A právě Roger Callahan, který vytvořil metodu TFT, to byl předchůdce EFT, taková trošku krkolomnější a složitější, tak Callahan pracoval s klientkou, která asi od svého dětství měla obrovský strach z vody. Byla to opravdu silná fobie a nebylo to jen tak prostě jenom jako vidím vodu, mám strach, ale ona, pro ní i sprcha bylo opravdu trauma. Stačilo, když viděla v dálce vodní hladinu a prožívala všechny ty traumatické stavy, třeba pokud někdo máte strach z pavouka nebo z něčeho, tak takový ty, který se prožívají prostě při té fobii. A celý život se snažila prostě se té fobie zbavit. A pracovala s mnoha odborníky a Callahan byl vlastně v té době, kdy teda tohle celé začalo, ten poslední. A už u něj byla asi rok a nic se nedělo. A potom se jednoho dne vyjádřila ve smyslu, že ten její strach je vlastně v břiše, že ona ho cítí v břiše. Já vždycky říkám na základě vlastně své praxe, že jsou takzvaný, nejenom chlapi jsou horňáci a dolňáci, ale všichni jsme horňáci a dolňáci a to podle toho, kde prožíváme svoje stresy a strachy. Teď zrovna jsem měla třeba krásnou klientku, která přišla s tím, že má nízké sebevědomí a říkám krásnou, protože to byla fakt nádherná ženská, mě jako na první pohled takový wow. A když mi řekla, že má nízký sebevědomí, tak jsem si říkala, no co my potom v obyčejní ženský máme dělat, když takovýhle krasavice mají nízký sebevědomí. Ale ono to vůbec nesouvisí s tím, jak vypadáme. Nicméně jsem chtěla říct, že ona se vyjádřila v tom smyslu, že když má někde projít nebo má někde se prezentovat, tak všechno se jí tady sevře, má knedlík v krku, má tíhu na hrudi a nemůže dýchat. To znamená, ona je horní typ. Ona prožívá svoje stresy od pupku nahoru. Ten dolní typ, ten zase ty stresy prožívá od pupku dolů, to znamená, když vám řeknou, že máte zítra prezentovat nebo něco, co vás děsí, tak se všechno sevře tady dole a běhá se, a nebo jsou žaludeční vředy a bolesti břicha a tak dále. Takže ta Mary se v podstatě vyjádřila v tom smyslu, že ten její strach je v břiše. A protože Callahan už byl frustrovaný tou svojí prostě neschopností pomoct těma klasickýma metodama, tak řekl, víš co Mary, tak se soustřeď na to břicho, soustřeď se na ten pocit a ukázal jí bod nějaký na těle a ťukej si tady na ten bod. Tak Mary si chvilku ťukala a po chvilce prohlásila, že už je to dobrý. A Callahan říkal, jako, co je dobrý? A on říkal, no už ten strach nemám, už to prostě necítím. On říkal, tak počkej, to je divný. Tak si zkus představit teda, že bys třeba se sprchovala, nebo že by si prostě se někde přiblížila k nějaký vodní hladině. A Mary si to představila a říkala, jo, vůbec nic necítím. A
Takže takhle tím to celý začalo, ale samozřejmě tohle bylo ještě takové štěstí začátečníka, protože Callahan potom začal zkoušet tyhle ty postupy na své další klienty, někde to fungovalo, někde ne. A vedla ještě trošičku, samozřejmě nějakou dobu to ještě trvalo, než vytvořil tu svoji metodu, kterou nazval TFT, a to je z anglického Thought Field Therapy, což se dá volně přeložit jako terapie myšlenkového pole. A v čem vlastně teda ten úspěch tady těchto technik spočívá? Je v tom, co objevil Callahan. On objevil to, že mezi naší psychikou a naším fyzickým tělem je ještě něco. Vy znáte techniky, které v podstatě, když vás třeba bolí fyzické tělo, tak většinou jdete třeba na masáž, nebo si ho namažete, nebo vezmete pilulku, jdete k lékaři, jdete na rentgen. A když všude vyloučejí všechno a řeknou, všechno je v pořádku, tam není důvod, proč by vás to mělo bolet, tak co potom uděláte? Co třeba jste dělal vy se synem? Nevím, co mu bylo, ale tak když jste říkal, že jste se vrátil trošku na ten druhý břeh. No, teď já nějak to s ním souvisí, ale třeba mě se daří, jak užívám reiki. Mm-hmm. A byť je to něco, co rozhodně na vysoké škole mě asi nikdo neučil, tak je to něco, co nám jako zhodně funguje. Mm-hmm. Koukáme kinezologii, a jim dělám, že to nemám, ale ta paní, který jezdíme, tak to používá dobře a tím způsobem zachránila třeba spoustu dětí o to, aby šli do zvláštní školy. A na čem je založená ta kineziologie? Co ta kineziologie vlastně teda dělá nebo hledá? Nevím přesně, ale tak slovo. Ví to někdo tady? Zjišťuje tu příčinu problému, vyjenovuje to příčinu nastalo, případně generace, který nastalo na základě svalových Takže ano, děkuju. Takže ta kineziologie vlastně, jak říká se tady paní nebo slečna, hledá příčinu někde v minulosti. Je to tak, je to takový ten postup, který znáte, že když teda jako se vyloučí veškerý prostě lékařský a všechno možný, a vás to bolí dál, anebo vás ten problém trápí dál, tak většinou začneme hledat v psychice. Je to tak? Mm-hmm. A to znáte tenhle postup, že pak si většinou řekne, to bude psychosomatický, to znamená, musíme najít v psychice nějakou příčinu, to něco. To znamená, že jdeme třeba na kineziologii, nebo teď v pátek byl Andrej Dragomirecký u Krause v televizi, kde mluvil právě taky o tom, že se ty příčiny hledají v minulých životech a tak dál. To znamená, že hledáme něco v psychice a jsme přesvědčeni o tom, že pokud najdeme nějakou tu příčinu v té psychice, třeba to trauma nebo nějakou událost minulosti a pochopíme to nebo nějakým způsobem to zpracujeme, tak nám to pomůže. Pomůže nám to zbavit se toho problému. Někdy to opravdu pomůže, ale je mnoho případů, kdy to prostě nepomůže. Máme tady někoho, kdo to vyzkoušel a opravdu zná příčinu svých problémů, ale pořád ten problém trvá? Nemáme? Mimořádně? Třeba fobici, to je typický pro fobiky. Fobik, když se snaží té fobie nějak zbavit a potom vyzkouší spoustu nějakých alternativních metod a hledá v psychice a hledá příčinu, tak je obvykle odborník na to, proč to má, od kdy to má, k čemu to má, z jakých všelijakých možných důvodů to má, nicméně to pořád má. Což vlastně vylučuje to, že objevení nějaké příčiny v psychice by vedlo jednoznačně k odstranění celého problému. A tam právě vlastně nastupuje Callahan se svým objevem. A on, ne že by to objevil, jakože úplná novinka, že mezi naší psychikou a naším fyzickým tělem ještě existuje nějaká soustava meridiánů, což jsou v podstatě dráhy v našem těle, po kterých proudí energie a je to filozofie čínské medicíny, takže většina z vás určitě jste slyšeli aspoň nebo už i vyzkoušeli akupresuru nebo akupunkturu. To je stejný princip. No ale Callahan v podstatě přišel na to, že mezi tou naší psychikou a tím naším fyzickým tělem funguje teda tenhle ten systém meridianu, ten energetický systém, a že ta příčina, kterou my hledáme v psychice, zdaleka není tou příčinou těch našich problémů. To znamená, není to událost, která se v našem životě odehrála, která teď způsobuje to, že máme třeba fobie, nebo že máme fyzické bolesti, nebo cokoliv jiného, nebo máme problém s financema, nebo máme problém se prezentovat. Ale on přišel na to, že v tu chvíli, kdy se v našem životě něco takového odehraje, tak vznikne jakási, on tomu říkal, perturbance v tom našem energetickém systému. To znamená, jednoduše řečeno, vznikne tam jakási porucha, jakýsi zkrat. Ten meridian, když se ho představíme jako drát,
tak prostě jako kdyby se třeba malinko narušil nebo nalomil, nějakým způsobem prostě poranil. A na základě toho, kdykoliv my si potom vzpomeneme na nějakou tu událost nebo na nějakou tu věc, kterou ostatní metody považují za příčiny, tak v tom našem meridianu v podstatě proudí ta energie, která souvisí, protože vlastně všechny tyhle ty techniky, i reiki, že jo, i prostě čínská medicína a tak dál, pracují na základě toho, že kam jde pozornost, tam jde energie. To znamená, že když já teď zavřu oči a představím si toho pavouka, tak veškerá ta moje energie jde vlastně do té představy, s tím souvisí ten určitý meridian, ten zase souvisí s tou perturbací, která na něm kdysi dávno nebo nějakým způsobem vznikla. A vlastně díky tomu, že ta energie tím pádem nemůže tím meridianem procházet hladce a harmonicky, jak se používá oblíbené slovo, ale musí se dostat přes nějakou tu poruchu, tak ta porucha v podstatě to, že ta energie se dostává přes ten skrat a přes tu poruchu, to způsobuje to, že my v tom fyzickém těle to cítíme nějakým způsobem. To cítíme jako nepříjemný pocit, nebo to cítíme jako strach, nebo to cítíme jako nějakou emoci jinou, anebo to cítíme jako fyzickou bolest. A to je v podstatě ten princip propojení právě toho energetického systému s tou prací klasické psychologie a s prací s fyzickým tělem. A proto v podstatě dochází u EFT k takovým obrovským výsledkům. A dokonce EFT má pojem, nebo techniky energetické psychologie mají pojem minutový nebo vteřinový zázrak. A ten patří právě k tomu, když můžete mít třeba 10 let problém, s kterým jste opravdu byli všude, udělali jste všechno pro to, abyste se ho zbavili a nic se neděje, pořád ho máte dál. A jdete na EFT a je opravdu je častá záležitost, že třeba stačí 10 minut a ten problém zmizí a zmizí natrvalo a navždy. A to je právě proto, že v podstatě do té doby se řešil ten problém na jiné úrovni, než kde skutečně byl. To znamená, že se třeba buď řešilo to fyzické tělo, anebo se řešila ta v uvozovkách příčina. To znamená, že jsme znova prožívali něco a znova jsme si to představovali a teď jsme nad tím bádali a zkoumali jsme to. Ale z hlediska energetické psychologie příčinou našich problémů nejsou vzpomínky z minulosti, ale příčinou našich problémů je porucha v energetickém systému. To znamená, opravíme poruchu v energetickém systému, vzpomeneme si znova na situaci, která nás předtím děsila a ta situace už má úplně jiný náboj. Obvykle klienti říkají, no teď mi to připadá, jako kdyby to bylo za zdí, anebo teď mi to vůbec nějak nevadí. Myslím, že minulý týden jsem přednášela takhle v Bratislavě a měla jsem tam paní a měla strach z pavouku. Tak přišla takhle, já jsem řekla, zavřete oči a řekněte mi od 0 do 10, kolik máte strach z toho pavouka. Obvykle většinou ty ženský říkají, no jste 25. A říkám, a jak ho vidíte? No prostě takovejhle obrovský. A udělali jsme asi 3 kola na to, že je prostě obrovský a že se jí svírá žaludek, nebo teď nevím, co už to přesně bylo. A opravdu to trvalo asi 5 minut ta ukázka. A na konci už říkala, no teď když zavřu oči, no tak prostě jako pavouk. Já říkám, a jak je teď velký? No říkala, no normální, malej, no jako normální pavouk. A pak jsme zkoušeli ještě, jakoby, že jí přeběhne přes ruku a tak dál. Tak to znova jakoby v ní vyvolalo nějaký nepříjemný pocit, takže jsme ještě udělali to kolečko toho ťukání, protože tam se vlastně ťuká. A pak říkala, že teď už dobrý. A teď jsem na Facebook od ní dostala zprávu, že Cindy přezomňa pavuk a nič. Děkujem. Takže takhle rychle, vlastně jenom jako ukázka 5minutová, jsme jí zbavili prostě celoživotního strachu z pavouků. Nebo jsem měla jindy ukázku holčinu asi 17-letou nebo 16-letou, takhle se dělá, že má strašný strach prostě výtah, že absolutně nevleze do výtahu. Takže a ona se tak stydila před lidmi, protože byla mladá ještě holčina, tak já jsem říkala, tak já tě nebudu trápit, jenom si představ, kdybys do toho výtahu měla jít. A ona říkala, no hned se mi svírá žaludek. Takže jsme udělali prostě jenom 2-3 kolečka na to, že se jí svírá žaludek. Já jsem říkala, tak co teď? Ona, no už je to dobrý. Viděla jsem, že spíš bychom jí mohli ťukat to, že stojí před mnoha lidma a prostě všichni na ní koukají, tak jsem říkala, tak já tě nebudu trápit, tak si sedni. Potom byla přestávka, já jsem měla kancelář ve 3. patře. A po přestávce nějak jsem takhle mluvila a říkám, jo, jenom pro kontrolu, zkus si představit, že zavřeš oči a vlezla by si do výtahu a ona pípla. Já jsem 3x vyjela nahoru dolů po přestávce. To tak stačilo to.
opravdu nemusíme nikam chodit a prostě zjišťovat, že když si ji někde zasypali v rakvi zaživa nebo prostě cokoliv. Stačí jenom, když se soustředí na ten svůj pocit, my odťukáme vlastně, protože u toho EFT říkáme, že ťukáme, tam vlastně tu stimulaci těch bodů používáme ťukání. Ten pocit zmizí, protože došlo vlastně k opravě toho meridianu, došlo k zacelení té poruchy na tom energetickém systému a výtah už je prostě jenom výtah, není to nic děsivého. A takhle to v podstatě potom funguje ze vším. Vzniklo to jako technika na práci s negativními emocemi, ale postupně se přišlo na to, že když někdo přijde s tím, že má strach mluvit na veřejnosti, tak odejde a vrátí se třeba za měsíc a řekne, představte si, jako já už teda ten strach vůbec nemám a taky mě zmizelo astma a taky mi zmizela alergie na něco. Pak se přišlo na to, že když má někdo pocit bezmoci třeba a odťuká se mu ten pocit bezmoci, protože v životě třeba není schopen něco udělat nebo zvládnout, tak najednou ten člověk sedí a řekne, ježišmarja, teď mi povolili záda, no já to mám zablokovaný už půl roku a všude už jsem byla a nic mi nepomohlo. Najednou se odblokují sami záda. To znamená, že se začalo to EFT zkoušet úplně na všechno. A teď už se hlásí jenom heslo, zkoušejte to úplně na všechno. A v podstatě se používá, jak vidíte, i na otázky biznesu, coaching. V coachingu se používá EFT, protože zase daleko rychleji se dostaneme přes strachy, než kdybychom s nimi měli pracovat zase jenom těma klasickýma metodama. Ve zdraví nemá žádný limity. Pracuje se úplně ze vším, od psychických po fyzické problémy, fyzické bolesti, všechny prostě v záležitosti psychiky. Co se týká peníze a úspěchu, zase je to všechno v hlavě. Prostě buď tam funguje jako prokrastinace, nebo mám strach se prezentovat, nebo mám strach dělat marketing, cokoliv to je. A nebo to je prostě jenom v hlavě. Další klientka, kterou jsem nedávno mluvila, tak si vzala obyčejného kluka, obyčejný kluk neobyčejně zbohatnul, ale ona má teď strach pomalu jet i domů na vesnici, protože tam jí roztrhají, protože ona vyrůstala v tom, že prostě kdo je bohatý, tak je podvodník a krade a je to tunelář, takže ona se chudák nemůže, ona se musí převlíknout a jako vzít si starý nějaký rozbitý auto, aby vůbec mohla domů. A to jsou všechno zbytečné přesvědčení, které spousta lidí má, blokují je prostě ve štěstí a v úspěchu a v tom, co bych chtěl dělat. A na to všechno je to EFT úplně fantastická záležitost. Já bych vás ještě chtěla poprosit, kdybyste si chtěli na cokoliv zeptat, nebo vám prostě třeba cokoliv přijde, jakože to přeháním, řekněte to, zeptejte se spontánně, protože paní sice mi teď řekla, že potom můžeme jít někam si povídat do čajovny, jenomže to jsem bohužel nevěděla předtím a mám načasovaný den, takže se vám potom už věnovat nemůžu, ale pojďte to využít, když jsme tady. Máme hodinu a půl. Takže cokoliv by vás napadlo, klidně se zeptejte. No. No jasně, hned se dostaneme k praktickým ukázkám. Určitě, nebojte. Takže to je tak asi k tomu, jak to vzniklo. To jsem mluvila o Callahanovi a na druhé straně Americe o pár let později byl Gary Craig, který šel cestou studium hypnoterapie, neurolingvistického programování. Tou cestou jsem šla v Japonsku i já, protože jsem podle příjmení můžete odhadnout, že asi to nebude český, že jsem na svých toulkách světem jsem si řekla, že se podívám i do Japonska, ale jenom na týden, protože Japonce nemusím, takže ho mám už 12 let doma samozřejmě. A tam jsem šla stejnou cestou jako Craig. A Craig měl pořád pocit, že by to jako ještě něco chtělo. Ty techniky jsou fantastické, fungují, ale pořád jako něco by to ještě chtělo. A slyšel o Callahanovi a o těch jeho úspěších a úžasu, tak za ním se vypravil a vystudoval tu jeho techniku TFT, ale protože ona je opravdu krkolomná a Gary Craig je inženýr a ne psycholog, tak ji trošku zjednodušil a vytvořil právě to EFT, co by Emotional Freedom Techniques, to je to, co tady prezentuju já, a hlavně ho zpřístupnil světu, prostě vytvořil manuál zdarma, vytvořil sadu videí, takže každý člověk se může tu jednoduchou mechanickou část naučit. A i s tou malou znalostí psychologie nebo toho svého problému si spousta lidí může opravdu pomoct od problému. Pokud nestačí vlastně to jejich jako, buď vlastní nadání, tak se potom může obrátit na terapeuta, na profíka, což je samozřejmě v některých případech jako lepší rovnou, ale i s opravdu s tím minimem, který si můžete přečíst buď v knížce nebo na DVDčku nebo prostě na mých stránkách jsou tisíce případů, tak si můžete pomoct. Takže nebojte se, hned se dostaneme samozřejmě k těm ukázkám.
A můžu se ještě zeptat, vždycky já teda mě s tím to ukání, to ale si asi ukážu, je možné to dělat sám, anebo vždycky tam musíte mít někoho jiného? Ne, právě že ne. Výhody toho EFT jsou v tom, že se opravdu ty body naučíte za 5 minut a můžete ho kdykoliv a téměř kdekoliv používat na cokoliv. To znamená, že nemusíte k tomu mít někoho, ale jsou situace, to se ještě pořád neví, jako proč to je. Když vy budete úplně stejně ťukat a říkat něco, tak vám to nepomůže a když přijde někdo jiný a bude dělat úplně to samé a říkat úplně to samé, tak vám to pomůže. A v čem je rozdíl? No to se právě ještě neví. Asi prostě v nějaký tý interakci těch dvou systémů. Asi v hlavě mě to tak nefunguje. Co vám to tak nefunguje? Když si sama jakoby potuká, to mi to nefunguje. Že to potřebuje jiného člověka prostě. A dělá úplně to samý, ťuká úplně to samý jako vy? Tak potom, pokud víte, že to takhle je, tak to stačí si zase jenom odťukat to, že jako nefunguje mi to, když mi to neudělá někdo jiný a ono to pak funguje. Vy se smějete, ale to EFT opravdu to je prostě, jak vy říkáte, jenom v hlavě, když je to jenom v hlavě, tak zase nastupuje EFT a jenom z té hlavy se to neutralizuje. Jo, to je ještě potom zase kombinace, třeba úžasná kombinace EFT a ten slavný nebo neslavný zákon přitažlivosti, což je věc, kterou já zbožňuju a která zase prostě to přitahování, to, co do svého života přitahujeme, opravdu zase ten rozdíl v tom, jestli používáme zákon přitažlivosti jenom tak, že tam děláme cvičení z toho úžasného tajemství, který úplně spoustě lidem spíš mi přijde, ruinuje život, protože samozřejmě tajemství tam prozrazený není pořádně, ale většina lidí si to prostě přečte a myslí si, tak já si ty tajemství představím miliony a oni mi spadnou na hlavu a oni jim nespadnou na hlavu, takže jsou z toho jako přepadlí. Ale v to tajemství právě, nebo ten zákon přitažlivosti, který vlastně, vy už tady asi to video pravý jste neviděli, protože ono už je to vystříhaný, tak to funguje právě zase s tím EFT, protože to EFT je prostě to, co vibruju, to přitahuju. A pokud jako vybruju to, že já bych chtěl tadyhle velký peníze, ale potom jsem se narodila na té vesnici, kde vím, že ty, kdo mají peníze, tak jsou prostě podvodníci, tak samozřejmě ty peníze mi nikdy nebudu. Musím se nejdřív zbavit toho základu, té své dominantní přitažlivosti a teprve potom na ní můžu postavit to, co chci. Takže to bychom se ale už bavili úplně o něčem jiným. Nicméně to EFT i tady v tom je pro mě fantastická věc a je to fantastický nástroj. Jak se zbavit toho podhoubí, toho, co tam prostě je zakořeněný a natrénovaný a naučený a podle čeho fungujeme, aby se ten život dal prostě změnit a abychom mohli začít používat jiný a efektivní programy. Takže to je k tomu. Pokud vám máte pocit, že to funguje jenom s někým jiným, tak si to odťukejte a vidíte, že vám to potom začne fungovat i na sobě. A nebo potom jsou ještě typy, to jsou takzvaný, já tomu říkám dojížďáci, to jsem třeba já, tak já, když si něco ťukám, tak někomu ten efekt se nedostavuje hned, většině lidem okamžitě, ale někomu to prostě dojíždí třeba 2-3 dny. Takže já, když jsem překládala japonštinu tamhle v Toyotě v Kolíně a dostala jsem se do 4. patra, najednou tam skončil beton a byl tam jenom rošt a pod tím roštem bylo vidět 4 patra dolů, jsem zjistila, že se bojím. Tak jsem tam stála, ťukala jsem se a bála jsem se dál. Takže potom jsem tak jako slezla jako Mr. Bean z té rozhledny tam v bazénu, jako odsunula na ten beton. Ale asi za týden na to jsem se dostala úplně na stejné místo a teď jsem tam takhle pobíhala, najednou jsem si uvědomila, že jsem na tom roštu a že koukám dolů a že nic se neděje. Takže prostě já jsem taky dojížděla. Takže může to být i tím, že jakoby máte pocit, že od toho člověka to je rychlejší, ale často to je jenom tím, že vlastně sami sobě potom nemáme tendenci udělat tu kontrolu nebo jakoby to, co dělá třeba ten člověk pro nás. Tak a teďko teda, abyste si mohli co nejvíc věcí vyzkoušet, tak se naučíme ty body. Někteří z vás už je znají, některý ne, ale jsou úplně jednoduchý. Já vás požádám, vyzkoušíme to na něčem fyzickým nejdřív. Já vás požádám, abyste si na sobě našli něco, co vás fyzicky bolí. Nějakou bolest, třeba vás bolí zadek nebo cizení, nebo když většinou zabere, když jako krk. Pokud nemáte nic, někoho, nebo můžete mít třeba nějaký nepříjemný fyzický pocit, třeba tlak někde, nebo sevření něčeho. Máte? Tak a první věc, kterou potřebujeme vědět, je, kde to je. To znamená, přesně u EFT je důležité být co nejkonkrétnější. Čím konkrétnější je ta naše fráze, tím rychleji to funguje. To znamená, najděte si, kde to je. Přesně lokalizujte.
Když máme třeba dvě kolena, tak tam musí být, že to je u levýho, nad levým, pod levým a tak dále. Potom, co to je? A co to je? To znamená, buď je to píchání, tlačení, dloubání, škrundání. Nazvěte to tak, jak vy jste tomu vnitřně zvyklí říkat. Nebereme tam žádný diagnózy a nějaký podivný prohlášení. Je to to, co váš systém zná, že to je, protože my musíme pracovat vlastně s nastavením našeho systému. To znamená, že když prostě tomu říkáte, že vás tam škrndá, škorká nebo cokoliv jiného, použijte ten výraz. Takže už máme, kde to je, co to je a teď pro některý z vás eventualita, kdy to je. To znamená, někoho může bolet koleno, když si dřepne. Někomu může táhnout za krkem, když otočí hlavou. Pokud ta eventualita nastává, tak tam musí být taky specifikovaná. To jsou náhodilé. A když je to nahodile, tak to tam neříkáme jakoby nahodile. To jenom prostě konstatujeme, co to je. A ti z vás, který mají tu eventualitu 3, ji teď musí vyzkoušet, protože na stupnici od 0 do 10 potřebujeme určit, jak hodně nás to obtěžuje. To je takzvaný. Můžu se zeptat, jestli tohle to funguje i na věc, která vznikla kvůli úrazu a operaci. Ano. Já už odpovím rovnou, protože to fakt nemá limity. A když třeba zrovna, mám pocit, že to popisuju i v knížce, kdysi dávno za mnou přijel pán s něčím, teď už nevím s čím. A na konci jsme měli asi 10 minut a já jsem říkala, jestli ještě nemá něco, jestli třeba něco nebolí. A on říká, jo, já mám po operaci ruku, mě tady vyoperovali kus šlachy, to mi tam ale chybí a ruku zvednu jenom takhle, ale s tím nic neuděláte. Já říkám, tak pojďte, tak uděláme si jedno kolečko. Tak jsme udělali jedno kolečko na to, že prostě tu ruku nemůže zvednout nebo něco v tom smyslu. A on říká, no vidíte, co to je za blbost? Co to je za blbost? Vždyť já s tím 5 let nemůžu hnout, teď mi tam chybí šlacha. A říkám, no ale když udělám takhle, tak to ještě úplně jako ne. Tak jsme to ještě doťukali, takže pán začal úplně normálně hýbat tou rukou. Nebudu vám říkat, co následovalo po něm. Autobus příbuzenstva. Všichni něco měli a všichni to chtěli odstranit. Ale tam bylo opravdu, jakože tam chybělo něco. Kus šlachy mu chybělo, takže jakoby de facto hlavou tu ruku prostě nemohl s ní hýbat. Takže určitě. Po úrazové bolesti a takovýhle věci je krásně. To nejde, já jsem právě měla docela vážný úraz kolenem a mě to koleno neustále lítá ven. Že mě prostě vyletí do ten, co mám výrazí do kolena, tak právě si nedovedu představit, jak by to dostalo, by ho mohlo zastavit v tom pohybu mimo. To místo, kde by mělo být. Tohle už je spíš jakoby na odborníka, protože tam může být zase spousta vašich nastavení, jakože třeba vnitřně máte, proč to tak je, nebo vám to někdo řekl, a to tělo už vlastně jakoby na to slyší. No, já to chápu, no, ono to je jakoby takový, jakože já můžu vstát z postele a stane se to, pak budu dobíhat autobus a nestane se to. Takže jakoby já vůbec jakoby ani jsem nepřišla na to, kdy a proč se to tak jako děje. To nevadí, tam se odťuká potom to, že se to děje, potom všechnu, veškerou psychiku, který se to týká, takže třeba váš vztek na to koleno, že se to děje, nebo prostě, že vás to otravuje, obtěžuje, že je vám to líto a říkal jste, že to je jako následek nějakého úrazu nebo operace, takže tam může být i vlastně, můžou být i emoce vůči třeba operatérovi nebo něčemu tomu, co se stalo a tak dál. A to koleno si to prostě všechno pamatuje. Jako já dokážu pochopit, že mi to pomůže od té bolesti, ale jakoby moc si nedovedu představit, jak mi to pomůže jakoby v tom procesu. Já vám to vysvětlím, protože naše tělo reaguje vlastně na bolest, na emoce, na pocity, i tím, že mění svalový tonus. A vy, když pokud třeba vás to koleno bolí, tak ono si může ulevovat tím, že prostě někde něco povolí, potáhne a vlastně celá ta struktura té nohy se může změnit. A tím, že vlastně někde něco povolí, tak právě může jako následek být třeba to, že to koleno vypadává. Tam je prostě potřeba to vyzkoušet. Jo? Někdy jsou případy, kdy to EFT prostě nedokáže pomoct, ale v tomhle případě si myslím, že to stojí za to vyzkoušet.
A vidíte, že jsem jmenovala spoustu věcí, že to není jenom o tom, že odťuka vypadává mi koleno, ale že prostě spousta věcí s tím může souviset. Včetně emocí vůči té části toho těla, vůči tomu člověku, který za to může nebo nemůže, to je jedno. Všechno tohle to jsou vlastně ty věci, které potom, jak říkám, jako laik si dokážete pomoct od spousty věcí, ale spoustu věcí je potřeba odborník, který ví kam a na co. Takže už to máte. Všichni byste měli mít nějakou frázi, která vyjadřuje, co vás trápí, kde vás to trápí, eventualita, pokud je, tak kdy. A na stupnici od 0 do 10 byste měli mít určený, jak hodně teď v tuto chvíli vás to subjektivně obtěžuje, nebo bolí, nebo prostě, co se děje. A subjektivně to znamená opravdu, jako že si řeknete, no 10 to není, jako neumírám, 0 to taky není, protože mě to otravuje, tak je to třeba 3. A pokud je ta eventualita, že vás to při nějakém pohybu, se vám to děje, nebo při něčem, tak to musíte otestovat při tom. To znamená, že když se vám to děje třeba při podřepu, tak teď musíte podřepnout, abyste vyzkoušeli, jaký to je a mohli to ohodnotit. Takže všichni máte nějakou frázi, tak nějaký frázi mi řekněte, jak víme, jestli jsou správně. Tak kdo mi řekne? A? Ne? Svírání břicha. Svírání břicha. Takže teďko vás máte svírání břicha. Teď úplně mám to v nějakých situacích. Aha, tak tam musí být ta situace. Kdy. Jo? Jo. A tak já vás ještě poprosím, zavřete oči, představte si tu situaci a teď mi řekněte, kolik to je to svírání břicha. Teď zavřete oči, představte si tu situaci a když si ji představujete, kolik to je? 8. Takže vaše fráze bude znít svírání břicha, když si představím a řeknete, co si představujete. OK? Mm-hmm. Tak, takhle to udělejte všichni, pokud se to týká nějaký situace. Představte si to a napište si to. Tak, kdo má další frázi? Řekněte mi pár frází, ať vidíme, jestli jsou dobře. Píchá v levé polovině zad. Píchání v levé polovině zad. Teďko tady. No pořád. Tak. Kolik? No teďko, když sedím takhle, tak je to na 5. Když sednu rovně, tak je 8. Dobrý. Tak kdo ještě? A ty něco? V tuhle chvíli mě tíží obě dvě lítka. A říkal bych, že to je tak na té škále, tak 4. Takže tíha v lítka. Tíha. A nepříjemný chlad v pravém kotníku. Teďko takhle při sezení je tam. Kdo ještě? Zatím to bylo všechno výborný. Tak kdo ještě co máte? Já mám levé koleno, takže kde? Co je neohodnost, že jdu do dřepu? A šla jste do dřepu, já vás neviděla. Aha, takhle. Jo? Tak pojďte do dřepu. A co se děje v tom levém koleni? No, táhne. Tak táhne, jo? Táhne. Tak super. Táhnutí v levém koleni při podřepu bude ta fráze. A od 0 do 10? Tak na 7. Kdo ještě? Tak já třeba hrozně zapejte, vždycky, když jsem u doktora, když vím, že mi nic není. Aha, tak to můžete teď samozřejmě taky tu ťukat, ale teď to asi nepoznáte, jestli se něco děje. A nicméně je to něco, co mě jako obtěžuje. To má většina lidí, že jako když je doktorovi, tak mu naměří jako i vysoký tlak, protože prostě ten efekt bílého pláště. A poznáte to nějak na sobě, jakože máte ten tep vysoký, aniž byste si ho měřil? Jasně, cítím ho, on, jak se říká, srdce v krku. Tak to je ta správná fráze. Jo, to je ta správná fráze, ne to, že když jdu k doktorovi, tak mám vysoký tlak. Další pomocná otázka, která vám vždycky pomůže, je, jak víte, že to máte? Jo, nebo jak vím, že to mám? Jak víte, že to máte? A na ní, když odpovíme, tak bychom měli dostat správný fráze. Jo, vidíte, že pán říkal, já když jdu k doktorovi, tak mám prostě, co jste to říkal? Vysoký tep. Ale to by poznal, když se ho změří. Já jsem se ptala, a jak to poznáte, když se ho nezměříte? Protože mám, co jste to řekl? Srdce v krku. A mě to teda taky poznají, tak mě vždycky změřej a hned to vidím, že to se to správně.
A to srdce v krku, to se jak projevuje? No, že to tepání cítím. Normálně, když je člověk v pohodě. A kde ho cítíte v krku? No, tak jako na konečcích prstů, cítí den té v krku asi jako hodně, tak tady jsou ty tepny, takový ty krkavice. Mm-hmm. Jo, vidíte, takhle už vytvářím ty fráze. Srdce v krku, když jdu k doktorovi. Tepání na konečcích prstů, když jdu k doktorovi. Co ještě? Jak to ještě poznáte, že to máte? No, jako vždycky, když si řeknu, abych to neměl, tak to začnu cítit o to víc. To je zákon přitažlivosti. Protože dáte pozornost na to, co nechcete, a tím pádem vlastně se to začne dít. A tak co ještě byste řekl? Srdce v krku, tepání na konečcích prstů, co ještě? Tak podle čeho to ještě poznáte, že? Tak možná takový, ne jako když se chce omdlít, ale takový to jako to trochu rozostřený vidění a člověk jako cítí, že veškerá ta pozornost je, i když ji tam samozřejmě nechce mít, tak o to víc tam je. To, abych už konečně měl teď normální, bylo vidět, že se nebojím doktoru. Takže se jako, jo, tak aby bylo vidět, že se nebojíte doktoru. Ano, to taky. takže jakoby se dá říct, že tam v té psychice je jako strach, že si budou myslet, že se bojím doktora. Jo, když se snažím pracovat, že to jedno je to jako o mně, tak je tam pořád jako to, že jako ten doktor to pozná. Takže to doktor pozná. Ano, uh-huh. Že se ho zase bojím. A má pravdu, když nechci. Jo, vidíte, to jsou všechno, to, co jsem říkala, je to v hlavě. Ta hlava je prostě nastavená, jasně vidí, jdu k doktorovi a okamžitě spustí všechno tohleto. Strach, že doktor pozná, že se obojím, tak se hned roztřesu, tady to se mi bude dít, srdce budu mít v krku. A to jsou všechny ty fráze, které je potřeba zneutralizovat, protože to EFT v podstatě nedělá nic jiného, než že neutralizuje nějaký naučený program. Ono ho nevymaže, nebo prostě nemění ho nic, jenom prostě neutralizuje ten náboj, který to tam v nás má. A když se tohle to všechno stane, tak vy půjdete k doktorovi, budete tam sedět a budete si říkat, tak jako co je? Jdu k doktorovi, jak to že? Teď bych se měl bát a ono se nic nebude dít. A můžu se zeptat, to se teda odklepávají, odklepávají tady každá ta fráze samostatně. Každá ta fráze se potom samostatně odtýká. Teďko si to hned ukážu. No, co vy? To je v pořádku. Jo, a se to pobavilo. To je vzpomínky. Jo, tak to je dobrý, když se tam smějete, tak ty tam můžou být. Ale když máte třeba nějakou vzpomínku a je vám nepříjemná, jako třeba tam slečna nebo paní si představovala, že něco a bylo jí to nepříjemné. Můžete mít vzpomínku třeba, vzpomenete si na něco, co se vám stalo a je vám prostě, máte u toho lítost nebo vztek, nebo se vám něco svírá, to samý. Jenom si to představte a uvědomte si, co cítíte v tom těle. Jak víte, že to máte, že to něco v tom těle máte. Tak a teď, když teda máme ty fráze, tak uděláme jedno kolo toho EFT. Začínáme většinou tím, čemu se říká polarizace systému a to je v podstatě jednoduchá technika, kterou pokud by v tom meridianu ta energie už nedokázala projít přes tu poruchu a otočila se, tak vlastně tady touhle technikou tu energii prostě srovnáme, aby pracovala pro nás tak, jak má. Najdeme si bod na hraně ruky, kterým se říká karate bod, to znamená, že to je ten bod, kdybyste dělali karate úder, tak tam ho povedete. To znamená, takhle na hraně ruky, a když ťukám takhle celou dlaní, tak nemusíte nic moc hledat, prostě si budete jenom takhle dlaní ťukat sem. A tady na ten bod ťukáme a třikrát opakujeme tu polarizační frázi, která zní. I přesto, že tam doplníte tu vaši frázi, si mám ráda a přijímám se. To znamená, i přesto, že třeba se mi svírá žaludek, když si představím, že tak si mám ráda a přijímám se. Nebo i přesto, že mám tlak v pravém kotníku, tak se mám ráda a přijímám se. Nebo i přesto, že mě píchá vlevo v zádech, tak se mám ráda a přijímám se. OK? To znamená, třikrát řekneme tuhletu frázi, uprostřed vy si každý v duchu řeknete to svoje heslo, který jsme tady odsouhlasili. A dál budeme pokračovat na jednotlivých bodech a na jednotlivých těch bodech, který já vám takhle budu ukazovat a vy budete se jenom prostě dívat a ťukat na ně, to uvidíte, tak na jednotlivých těch bodech budete opakovat jenom tu svoji odsouhlasenou frázi, to znamená sevření žaludku, když si něco představím, píchání někde, tlak někde, tupá bolest někde. Když
se vám řeví ty body dva najednou? Jakože vysírá své břicho a srdce? Jo, můžete říct v obě v té frázi. Jo. Je to jednoduchý udržovat tu frázi jednoduchou, vzít třeba to, co je silnější v tu chvíli v tom vašem těle. Jo, jestli, co se vám svírá? Co se vám svírá víc? To žaludek nebo srdce? Protože když uděláme to jedno kolo, tak uvidíte, ono většinou třeba to jedno zmizí automaticky. Teďko pro to, aby to bylo pro vás jednodušší, tak si vyberte třeba ten žaludek a pak uvidíte, co to udělá. OK? Takže já to celý ukážu jenom jako ukázku a potom vy se s tou svojí frází přidáte a budeme ťukat všichni. Takže nejdřív začnu tady a ťukám. I přesto, že mám nějaký ten problém, tak se mám ráda a přijímám se. I přesto, že mám nějaký ten problém, tak se mám ráda a přijímám se. I přesto, že mám nějaký problém, tak se mám ráda a přijímám se. Nějaký problém? Můžete klidně už ťukat teď se mnou a opakovat si to, jenom abyste si to tak jako natrénovali. Na začátku obočí. Jo, máte opravdu na obočí prst, dva prsty. Ťukáme dvěma prsty, jedno, jestli levou nebo pravou, jestli pravou vlevo, na kříž, to je úplně jedno. Takže ten nějaký můj problém, na začátku obočí. Další bod, ten nějaký můj problém je vedle koutku oka. Pořád opakuju tu frázi a soustředím se na ten můj problém. Další bod je pod okem, na kosti. Zase opakuju tu svoji frázi, ten nějaký můj problém. Pod nosem, ten nějaký můj problém. Prohlubni na bradě, ten nějaký můj problém, ten nějaký můj problém, ten nějaký můj problém. Jde takhle na prostředku hrudníku, tam tak pod těma jamkama, teda pod těma, ne jamkama, pod tou jamkou. Tak, ten nějaký problém, ten nějaký problém, ten nějaký problém. A pak pod paží, ne pod paždí, jako pod paždí, tady takhle, tak dlaň. Tak, to je takzvaná EFT zkratka, potom existují ještě další body, ale ty teďko my si vystačíme se zkratkou. Takže teď jste tak jako bajvoko viděli, kde jsou ty body a teď už se můžete soustředit jenom na to, abychom to udělali celý správně a vy jste se jenom soustředili na tu svoji frázi a opakovali jenom tu svoji frázi. OK? Já tady budu stát a budu ukazovat a budu toho jen tak jako mručet a vy si tam budete se mnou ťukat a jenom si v duchu říkat to něco, co vás trápí. Chcete se ještě teď na něco zeptat, než začne? Takže když děláme to na té ruce, tak používám tu frázi i přesto, že mě tohle bolí, tak se mám ráda a přijímám. Ale tu už celou neopakuju. Ne, tam už opakujete jenom to heslo. Jo? To robíme třikrát? Toto robíme třikrát. Jo. A to heslo je jenom to třeba, já nevím, mám se v krku. To heslo je to, co jste si, u vás je to ten tlak v pravém kotníku nebo co to. Jo? Jo? Dobrý. Ta intenzita toho ťukání je přiměřená. Není to žádná leklá ryba, ale zase, abyste si prostě nezpůsobili zlomeniny lebky nebo něco. Takže přiměřeně. Co se děje při tom ťukání, je vlastně to, že my tím, jak se soustředíme na nějaký ten náš problém, to znamená, říkali jsme si, že tam, kam jde pozornost, tam jde energie, tím se aktivuje ten související meridian, na kterým je ta porucha a vlastně ta energie by šla tak jakože hladce, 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 najednou a zase dál. Ale my, protože ťukáme, tak v podstatě jakoby za tím ťukáním tam mechanicky dodáme energii a dojde k zaplavení té poruchy. To znamená, že ta energie proudí hladce, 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 teď tam tak jako trošku hupne, a zase proudí hladce. Tím se vlastně došlo jakoby k zacelení té poruchy. Stejný princip. Někomu zastaví srdce a když teda je někdo v blízkosti, tak první, co uděláte, je, že mu dáte masáž toho srdce. A co se děje? Stejný princip. Prostě dáte mu herdu a to srdce v dobrým případě vlastně naskočí. To je to stejné, co udělá ten náš meridian. Taky naskočí. A vlastně tím, že naskočil, tak ta energie začne proudit hladce. A my si potom představíme stejnou situaci, ale protože už tam není právě to, že by ta energie musela projít přes ten nepříjemný, přes ten kus, přes tu poruchu, kterou my bychom v těle nějakým způsobem vnímali nepříjemně, ať už jako fyzickou bolest nebo jako emoci, tak najednou prostě nám ta situace připadá úplně jako bez emocí, protože je tam necítíme tam ten projev. A tím pádem ztrácí hodnotu, ztrácí tu svoji důležitost,
A vlastně naše mysl je i tak nastavená, že podle toho, jakou důležitost má jaká naše vzpomínka, tak podle ní vytváří strategie a podle ní potom my nějak žijeme. To znamená, že když se takhle zneutralizuje to něco, podle čeho jsme doteďka žili, tak budeme žít jinak. Tak dobrý. Vzpomeňte si znova na vaši frázi, uvědomte si, kolik vás to trápí a začneme. I přesto, že mám nějaký ten problém, tak se mám ráda a přijímám se. Je to pravda. I přesto, že tak se mám ráda a přijímám se. I přesto, že se mám ráda a přijímám se. Tak. A teď už je jenom to heslo. Mám nějaký ten problém na začátku obočí. Kdo má brýle, musí si je sundat samozřejmě. Mám nějaký ten problém vedle oka na vnějším koutku. Držte rytmus se mnou. Mám nějaký ten problém pod okem na kosti. Mám ten problém v nose. Mám nějaký ten problém prohlubně na bradě. Mám problém. Tak teď si hezky zhluba nadechněte a vydechněte a zkontrolujte na té stupnici od 0 do 10 přesně tu věc, kterou jste ťukali, jak jste na tom teď. Co? Jaký? Posunulo se to? Co jde na to? Dvojka. A kolik to bylo? Čtyřka. Čtyřka, dvojka, co tam píchání? Tak čtyřka. To musí být v té samé pozici, jako se to ťukalo, jo? No, tak to je horší. Teď jsem si sedla rovně, ale aha, horší. Tak tam je důležitý vždycky teda sednout si do nějaký té pozice, kterou ťukáte a kterou budete kontrolovat a potom tu samou kontrolovat. V případě, v kterým mě to předtím bolelo, tak to je to lepší. Jo, tak to je výborný. Jo? Co tam ten pocit, když si představíte? No, osmičky na dvojku. No, to je pěkný. A co to srdce? Zmizelo samo, nebo? No, asi jo. Jenom si představte tu samou situaci, zavřete oči, jo, dávejte pozor, tohle je důležitý, to můžete to potom dělat doma. Představte si tu situaci, zavřete oči, tak a teďko vy jste ťukala na sevření břicha, žaludku, nebo čo? Jaký to je? Zmizelo a na dvojku. Jo, vidíte to. Super. Kdo ještě má jaký úkaz? Říkejte. Nikdo nic. Je to workshop, to je jako o práci, že se pracuje. Tak pracujte. Lítka ze čtyřky na dvojku. Lítka ze čtyřky na dvojku, výborně. Co tam vzadu ještě? Co to podřepování? Už podřepla jste? Já jsem asi dojížděla. Tak podřepněte. No, to tam je, no. A je to menší, nebo co? No, řekla bych tak skoro stejný. Mm. To nemusí to být dojížděk, ono někdy zatím je právě nějaká emoce, nebo ještě něco jakoby navíc. My teďko jenom si ukazujeme opravdu tu fyzickou věc. Tak co vy, pane? No, doktore. Ze šestky na dvojku. To je pěkný, taky ne. No. Kdo ještě má jaký posun? Jo, to bylo... No, já. Představil jste si doktora. Udělal jste to tak? Kapu asi za měsíc, tak vidí. S tím doktorem? No, tak povídejte diskuze, šup, jsem s tím. No, že si jenom se to ty tady, když si tukáme, tak já mám říkat třikrát. Ne, takhle jak jste mě viděli to dělat. Mám nějaký problém. Jo, jsem měla zavřený oči. No, že stačí jednou. Já vám to ještě potom na někom ukážu. Druhá, no. Tady je to jedno, jestli pravou nebo levou rukou. Uh-huh. Je to jedno, pravou, levou, střídáte, doprava, doleva, to je úplně jedno. Můžete klidně ťukat i najednou. To ťukání je asi 7 až 9 krát, nemusíte to počítat prostě takhle, jak mě vidíte. Hm? Tak já jsem se chtěla zeptat, když se vracím zase k svému kolenu, když si tady tohle to říkám, mám být v té situaci, nebo stačí zavřít oči a představovat se, jak plečím s tím kolenem?
Ne, to koleno to můžete kdykoliv, kdekoliv vyzkoušet fyzicky, to si nemusíte představovat. Představujeme si věci, které prostě už třeba nedokážeme zažít, protože už jsou skončené. Ale koleno prostě podřebnete, vyzkoušíte, řeknete si, je to čtyřka, uděláte si bolest v koleni při podřepu, bolest v koleni při podřepu a vyzkoušíte znova. Tak jak to vypadá teď? Takže teď uděláme další kolo. Další kolo se odvíjí podle toho, jestli se nám to nějak změnilo, anebo jestli je to pořád to samý, jenom se zmenšila ta intenzita. Pokud se zmenšila intenzita, to znamená stejná fráze, se posunula z osmičky na dvojku, dělám zbývající proces. To znamená, fráze zůstává stejná, jenom před ní dám slovo zbývající. A říkám si, že to mám na dvojce, nebo si to ne? Ne, říkám jenom zbývající vpíchání, zbývající bolest, zbývající tlak, zbývající pocit a tak dále. Pokud se ale cokoliv změnilo, to znamená, někdy bolest třeba fyzická se vám posune, nebo tady jsme si říkali, co to je. Říkali jsme, že musí to být přesný, takže třeba jsme tady měli píchání a teď se nám to změnilo na tlak. To znamená, je to změna. Jakákoliv změna rovná se nová fráze. To znamená, znovu to pomenujeme podle kritérií, co to je, kde to je, kdy to je eventuálně a začneme zase od začátku. Podle toho si teď upravte svoji frázi. Vy, kdo jste měl frázi, bylo to 8, teď je to 2, budete dělat zbývající tu stejnou frázi. Pokud se cokoliv změnilo, to znamená, změnilo se místo, posunulo se to malinko doprava, nebo vejš, nebo níž, nebo se změnilo, co to je, to znamená, už to není píchání, už je to tlak, už to není tlak, už je to divný pocit, je to nová fráze. Pokud to bylo při podřepu a teď je to, co já vím, při otáčení, tak se to taky, tak je to taky nová fráze. OK? Když se to nezměnilo. Když se to nezměnilo, a můžu vědět tu frázi? Jo, mě brní brada, když se jí dotknu. Brnění brady, když se jí dotknete a pořád brní. Pořád brní už několik let. Uh-huh. A když se jí nedotýká, tak ne? Nikdy, tak se to rozcyklivím, no. Teď jsem si to rozcyklivěla, tak mi to chvilku bude brnět. Takže to nějak souvisí jako... S vytrženým zubem, aha. No, a jak to s tím souvisí? Vytrhlení osmičko a poškodili mi nervy. To je podobná, podobná věc, jako jsem říkala tam u paní blondýnky a tady u kolegy. Možná, že to, co jste ťukala, že vás to brní, když na to sáhnete, není to, co to celý spouští. Možná tam je právě to, že od té doby, co mi vytrhli zub, mě brní pusa. A nebo i třeba to vytržení zubu, jako ta událost, byla právě to trauma a ten zub si to jenom pamatuje. Já nevím, jestli jste někdo četl třeba moji knížku nebo ne, já to tam popisuju jako zapomenutý program bolesti. Tohle to bude nějaký zapomenutý program, protože třeba zlomím si nohu. Jo, to znamená, kost se mi zlomí. Kost mi musí opravit fyzicky, to ťukání nespraví. Opravili, všechno je v pořádku, ale prostě ta kost, nebo když se něco děje, nebo víc ji zatížím, nebo něco, tak mě to bolí. To znamená, že opravili jsme fyzické tělo, ale neopravili jsme vlastně ten energetický systém, protože samozřejmě v tu chvíli, kdy došlo k tomu poranění, tak v tom energetickém systému určitě vznikla porucha, protože to je dost velká záležitost pro tělo, když se něco v něm zlomí. To znamená, že my vlastně potřebujeme se jakoby vrátit do té doby, kdy se to stalo, odťukat všechny ty vzpomínky, to nepříjemné, co s tím souvisí, nebo co s tím souvisí ještě teď, a pak se vlastně ten zapomenutý program bolesti de facto změní a zmizí to. Jo, to je třeba ten případ, co jsem popisovala toho pána, že v podstatě to byla taky jakoby poúrazová a po operační záležitost a zmizelo to. To znamená, že vy jim můžete mít jako frázi, od té doby, co mi vytrhli zub, tak mě prostě brní pusa, když si na ní sahnu, tak mě brní a tak dále. Jo, že tam toho bude asi víc, nebo tím o tom nervu. To je v podstatě další taková věc. Vaše teorie toho problému. Vy máte nějaký problém, vy jste ťukala na to, že když si sahnu na tu čelist, tak se to projevuje, ale vevnitř
potom jste mi řekla celou tu teorii, proč si myslíte, že to máte. A ta teorie je vlastně často ten program, na kterým to celý stojí. To znamená, že my musíme zase jako vypsat všechny ty body, které s tím souvisejí a odťukat jich co nejvíc. Je to jako recept. Je to jako, když vaříme. Máme nadpis receptu, je čokoládový dort, ale to není ten dort. Vevnitř jsou ingredience, jich tam 10 nebo 20, který tam musíme dát, aby ten dort byl takovej, jaký má být. A jakoukoliv ingredienci změníme, už to nebude takový. To znamená, i s tím problémem je to tak. Často problém obsahuje spoustu ingrediencí a my potřebujeme, čím víc těch ingrediencí změníme, tím větší dopad to bude mít na to, jak ten problém vnímáme a jak on vůbec jako sám existuje o sobě. Uděláme druhý kolo. Podle toho, co jsem řekla, vy, kdo jste jenom se posunuli, jinak je to stejný, budeme dělat zbývající ta fráze. Komu se to změnilo? Jakákoliv změna rovná se nový problém, nové pomenování a bude dělat úplně od začátku. Takže začneme zase. I přesto, že, a teď někdo bude říkat to svoje nový a někdo bude říkat, mám pořád ještě trochu, nebo mám ještě pořád, tak se mám ráda a přijímám se. I přesto, že, tak se mám ráda a přijímám se. I přesto, že, tak se mám ráda a přijímám se. Ten nějaký nový anebo zbývající problém. Zbývající to něco. Tak a teď to zase zkontrolujte. Tak co? Jsem jak junák. Jste jak junák? To jste junák jste, že jo, od začátku, co jste přišel. Nic, nula. Dobrý, no, tak možná minus. Minus jedna dokonce. Dobrý, co jde na to? Na jedničce? Tak ještě to chvilku nechte, ono to možná dojede, anebo ještě uděláte prostě jenom bez toho, i přesto, že jenom ještě zbývající. Jo, tady nevíme, co od Lejtka? Jednička. Jednička, jste obě na jedničce, to popisujete, nebo jste za sebou. No, kdo ještě? Co koleno? Už to dojelo nějak? Nic? Co pocit? Máš tak jednička. Taky jednička. Co všichni máte s tou jedničkou? To jsem ještě nezažila tolik jedniček. No, kdo ještě? Možná? Je to nula? Tak zavřete oči, představte si to. A jaký to je? Asi to už není. To je taková typická reakce, protože když jsou lidi zvyklí, že něco mají a mají to dlouho, tak uděláme dvě kola, ono to není. A teď reakce. No asi už to tam není. A já říkám, no asi, anebo to tam není. No asi to tam není. Jo, jakoby prostě to je divný, že to tam najednou není, tak neřekneme. No jasně, už to tam není. Ne, asi ne. Asi už to nebolí. Já říkám, prosím vás, poznáte, jestli vás to bolí nebo nebolí. No asi už to nebolí. Já říkám, a jak to je asi nebolí? Bolí to nebo nebolí? No nebolí, ale to je prostě, protože většina lidí jako není zvyklá na to, že by něco takhle rychle fungovalo. A tohle takhle rychle funguje. Co to píchání? No já asi ťukám špatnou příčinu. Příčina je porucha v energetickém systému, takže ťukáte dobře. No tak. V té pozici původní? Jak to? No je to pořád stejné. Takže to bylo 8, pak se to zmenšilo a teď je to pořád stejné. No, tak, nebo to bylo. Je to pořád stejné. Jo, důležitý je, abyste opravdu tu pozici prostě dodržovali a pracovali pořádně. Pak zkusím jinou, aha, tady mě to ještě bolí, tak klidně můžete v té pozici to ťukat. Tak kdo ještě něco měl? Já jsem na nule. Jo, na nule? Výborně. Co vy jedničky, už to dojelo, nebo ještě to je na jedničce? Jedna dojela, pravá. A v levý pořád jedničku. Aha. Tak to cítím. Proto cítíte? Tak a při pohybu ale, jo? No, tak hraju se s tím. No, protože jako pokud to je při pohybu, že se s tím hrajete, tak musíte udělat kolečko jako při pohybu, jo?
Tlak v kotníku, tlak v pravém kotníku při pohybu. Jo? No? To už jako jiný, no? Musí se to nějak opakovat. Ne, když... Já mám pocit, že to a pak se dostanu do těch situace, tak zjistím, Pokud v podstatě, že jo, my teď tady, buď teda v prostředí kanceláře nebo tady v výukové místnosti, něco můžeme vyloženě fyzicky vyzkoušet, ale něco nemůžeme. To znamená, že třeba v tom vašem případě... Já se bojím dřívit a už jenom, že si to představím, tak je strašný. A teď už jako nebojím představit, takže musíme jít... Tak zavřete oči. Představte si, tady já vám na klíčky a půjdete mi dolů přeparkovat auto. Jaký to je? Není to tak hrozný. To znamená, že ještě tam něco je. Říkáme tomu aspekty problému. A kromě jiného, strach řídit auto je název receptu. Co myslíte, že by se jako mohlo stát? Čeho se bojíte jako řídit? No já racionálně vím, že jako... No ale... Co by se mohla jako stát, když budete řídit? Čeho máte strach? Jo? Vidíte? Tohle už jsou ingredience receptu. Když vám někdo řekne, že má strach řídit, většinou když ženská řekne, že má strach řídit, tak nemá strach řídit, ale má strach, že na ní vedle sedící chlap bude řvát. A nebo to zažila. A pokud to tak není, tak strach řídit je sada ingrediencí, jako strach, že někoho srazím, strach, že to odřu, strach, že to někam fláknu. A tohle všechno, je to tak? Jo? Strach, že budu muset někde couvat a parkovat a tak. A to jsou všechny ty ingredience, které se očíslujou a všechny se odťukávají. To znamená, strach řídit je zase jenom nadpis prostě nějakého velkého problému a my potřebujeme ty ingredience. To je třeba, když máme tady to strach mluvit na veřejnosti. Jo? Tady máme zbavíme a strachu, že řeknete hloupost a strapníte se. To většinou je zase výsledek nějaký strategie. Už se mi to někde stalo, ve škole jsem takhle říkala referát, myslela jsem si, že jsem jako premiant třídy a ono to nějak nevyšlo, učitelka mě prostě, všichni se mi smáli, učitelka řekla, že to bylo hrozný. A tohle je vlastně situace, která mohla způsobit tu poruchu a protože naše tělo je velmi moudrý a nechce prožívat nepříjemné situace znova, tak okamžitě vytvoří právě ten strach mluvit na veřejnosti. To už je výsledek jenom nějaký vnitřní strategie. To znamená, že zařídí to tak, že když řeknou, zítra máš referát, tak ono se mi, podle toho, jestli jsem hodňák nebo dolňák, ono se mi sevře, ucpe, přidusí mě to, já dostanu astmatický záchvat, druhý den jsem v klidu doma, veřejný projev je, jako pohoda je zachována, vybrusila jsem z toho, tělo je spokojený, ale jako na delší běh to moc nefunguje. To znamená, že zase třeba v tomhle případě já si musím představit, dobrý, zavřu oči, představím si, že tam předstoupím a tam bude, co já vím, 10, pro někoho 10, pro někoho 100, pro někoho 1000 lidí. A teďko, jak vím, že mám strach před nima mluvit? Zavřu oči, představím si to většinou podle toho, že se mi to někde sevře. Když odstraním všechny tyhle ty svíradlý pocity a všechno to, co mám, tak mě může napadnout, že jako, co já vím, řeknu, tak dobrý, zavřete oči, asi si to představte. No teď mám pocit, že na mě prostě jako všichni koukají a je mi to nepříjemný. Tak ťukám nepříjemný pocit, že na mě všichni koukají. Cokoliv dalšího vyskočí, tak to zase odťukám. Takže to je to důležité, abyste si co nejvíc vlastně jakoby se soustředili na to, jestli název vašeho problému je jenom název receptu a má nějaký ingredience, anebo je to skutečně opravdu to něco. Potom vypsat všechny ty ingredience, nejlépe si odpovědět na otázku, jak vím, že to mám, jak vím, že mám strach z veřejného projevu. No protože když si představím, že bych měl někde mluvit, jak se na mě všechno sevře, to už většinou stačí k tomu, aby to bylo markantní změna. Já vím, že mám alergii, třeba test. Podrobím vás testu. Má někdo alergii tady? Tak. Jakou? Na jarní pily. Tak, a jak víte, že ji máte? Jo, protože co by udělal začátečník? Že začátečník by udělal základní chybu. I přesto, že mám alergii na jarní pily, jsem ráda a přijímám saťukáby. Alergie na jarní pily. To je nadpis. Jak víte, že máte alergii na jarní pily? Že se dusím a teče mi z očí, z nosu a... No, a teďko vám ještě řeknu důležitou věc. Alergie musí mít dvě složky. Musí mít alergen a reakci na alergen. Vy jste nám dala jenom reakci. Takže tam chybí ta první složka. To jsou ty pily. Mm-hmm. No, a jak poznáte, že jsou pily někde? No, protože se začnu dusit.
Jo, takže vy nemusíte jako třeba vidět, že něco kvete nebo tak, prostě nemá to žádný jako kdy, třeba na jaře nebo tak, máte to celý rok furt. Jo, na jaře, když se jarní pily. Jo, jo, spousta lidí, kteří mají alergii na jarní pily, vám řeknou, ta trojka bude, jakmile začne kvíst. Na jaře, jak začne všechno kvíst. Tak a teďko je ta druhá složka a to je vlastně to, že tak se mi ucpe nos, nemůžu dýchat, dusím se a tak dále. To znamená, vždycky tam musí být dvě složky. Ještě někdo má alergii? Na co? Na to samý. Okay. Nějakou jinou? Na kočky. Na kočky? No a co se vám děje? Na chvíli, když jsem s kočkou další dobu, tak mi začnou zazat oči a začnou mě tím zůstat. Mm-hmm. Jo, takže alergie na kočky. Když jsem s kočkou delší dobu, začne mi týct z nosu. Když jsem s kočkou delší dobu, začnou mi týct slzy nebo začnou mi slzet oči. A teďko tam zase může být ta specifikace v tom, jestli to je jako jenom když ní jsem, nebo když na ní sahám. Ono se přišlo na to, že lidi si myslí, že mají alergii na kočičí srst, ale přišlo se na to, že to není alergie na kočičí srst, ale na látku, kterou kočka vylučuje takovou jako ze svých žlázek a kterou si všechno označkovává. Když kočka se o vás tře, já jsem kočkař, takže na mě byste měla mít reakci úplně, už byste tady měla pomalu vám být. A když se o vás tře, tak ona si vás jako otírá tou svojí vůní a tím jakoby si značkuje, co je její. To je to, jak takhle vždycky tím čumákem, protože ono se tady z těch na čumáčku, z těch žlázek se to vybrouje, se to jako to vylučuje a ona si tím, jak se tře, tak si všechno jako potírá to svoji vůni a to znamená, že to je její. A přišlo se na to, že tahle ta látka je úplně kompletně všude, všechny lékařských ordinací. Ale všimněte si, že většina lidí, kteří mají třeba alergie na kočky, já jsem to vyzkoušela, protože vlastně v tom mém tréninkovém centru, kde vyučuju vlastně ty programy a tak dál, tak samozřejmě tam kočky chodí po baráku, ne když vyučuju. Nicméně ten alergik nemá reakci, dokud mu neřeknu, že před hodinou tady seděla kočka. V tu chvíli tu reakci má, zase je to v hlavě. A já teda třeba tu břízu nemusím vidět. Mm-hmm. Jasně, jasně. Ale jo, hodně alergií, už jako je na to udělaný výzkum, alergie se dá naučit. To prostě třeba zase stačí, když někde něco se přihodilo, něco bylo v tu chvíli u toho. Zase v knížce to vysvětluju, jak vznikají některé psychické problémy jako chybné spojení dvou nesouvisejících událostí. To znamená, někde jste, něco se vám děje a přitom je, co já vím, třeba bříza přítomná. Mysl to chybně spojí a pak to na to funguje. Ale tu dlouho vysvětluju. Vy se hlásíte nebo jenom děláte? Já se chci zpýtat, jak se to dá vyzkoušet, to je v té na děťoch, které nevidí jasně definovat, jestli jsou problém, ale evidentně vonkajší příznaky jsou tam. A těž si nemůžu oťukat, že mají se rád příznaky. A kolik je jim těm dětem? Dva a pol. A co třeba jim je? Například mám kožné problémy. Uh-huh. Takže u dětí buď to funguje jako v zastoupení, to znamená, to už je technika, kterou se musíte naučit, anebo pokud to není kožní problém, tak dvou a půl letý dítě, když má problém, tak ono vám ho nemusí vyjadřovat tím, že vám řekne, kde to je, co to je, kdy to je, ono prostě brečí. A vy, když na něj ťukáte při tom brečení, tak to brečení je pro něj stejný jako to, že my se musíme soustředit a opakovat si to a nepřemýšlet nad tím, že máme ještě na nákup a že tadyhle to máme ještě udělat. To dítě tam prostě je a když brečí, tak se to děje. Pokud je to kožní problém, který ho nějak jakoby netrápí, tak doporučuji ještě použít další jakoby moji techniku nebo věc a to je problém má ten, kdo ho řeší. Obvykle, když má dvou a půl letý dítě něco na těle, nějakou vyrážku, tak to řeší hlavně rodič. To znamená, že hlavně rodič má problém a hlavně rodič musí na sobě odťukat všechno, co se toho dítěte týká. To znamená třeba lítost, že to má, strach, že se mu to zhorší, strach, že se toho nezbaví, strach, že mu to zůstane, že se mu budou smát a tak dále. A velmi často to má vliv právě na to, že najednou to dítě, u toho dítěte to třeba zmizí. Jinak s tím dítětem asi bych doporučila spíš třeba terapeuta, protože terapeut nejdřív pracuje s rodičem a teprve potom třeba s tím dítětem. Můžu se ještě zeptat, jakým způsobem teda začít nejdřív oťukávat tu alergii, aby to bylo správně, abych začala třeba úplně u té
příčiny? Tou příčinou je pořád ta porucha v tom energetickém systému. To znamená, vy začnete buď tím, co je teď a tady, že to víte. Na co máte alergii? Já ne, jenom mi to jako zajímá. Že... Tak když nevíte, tak je to tak... Špatně se mi pracuje, když to není konkrétní. Tak třeba ty pily. Tak ty pily, to je to, jak jsem říkala, jo? Když prostě slečna ví, že na jaře, tak na jaře. Na jaře se mi začne dít to a to. Nebo když vidím, že všechno kvete, děje se mi to a to a to. Vypíšu všechny ingredience a odťukávám je. Je v Americe doktor, jeho manželka měla nějakou takovou tu multi-extra alergii, takový to, že ten člověk je alergický téměř na cokoliv. A on jí odťukal asi 90 alergií. Normálně jednu po druhý prostě všechno ťukal. Tam potom často hraje i psychika. U někoho ne, u někoho jo. Jako třeba, že jo, když tohle to je na jaře, tak to musí být otravný. A vemte si, jak otravná je třeba obyčejná rýma, kterou máme týden a takový alergik. Takže to musí být i různý prostě to, že štve mě to, otravuje mě to, nemůžu spát. Prostě všechno, co s tím co k tomu patří. Ne, my máme jenom teda, já jsem opravdu dojížďák, protože teď ne, dojelo. Jsem cítila něco v koleni, řekla jsem si, já jsem mohla... No, tak jste dojížďák. No, to vidíte, že nekecám. Já si tam mám dvě otázky. První z nich je to kolečko nějaký, o kterém mluvíte, to je nějak přesně definované. Jaký kolečko? No, to když to ťukává. To jsme dělali. No jasně, nebo... ale to je prostě, kdybych to ťukala třeba, bych něco přeskočila, nebo bych, tak... To nevadí. Nevadí to. Když vy necháte přeskočit, tak to nevadí. Nevadí. Druhá otázka? A druhá otázka, my jsme to tady na začátku i někdo zmiňovala, jak si mám ťukat prokrastinaci. No, můžete začít tím, pokud máte před sebou hromadu, nebo nevím, čeho se týká vaše prokrastinace, pokud máte před sebou tu hromadu, tak prostě jenom využijte toho, co jsme si teď řekli. Podívejte se na tu hromadu, zavřete oči a uvědomte si, co je první, co vás napadne, co cítíte. Jo, takže třeba pocit, že se toho nikdy nezbe, pocit, že to... Teď mluvím hlavně na vás, jo. Pocit, že se to, že to třeba, co já vím, svírá se mi žaludek, když si představím, že bych to měla udělat, uklidit a tak dál. A teď pracujte prostě s tím, zmenšilo se to, teď si představíte, co jako, všechno, co k tomu jakoby patří. K tomu jsou ještě takzvané sekundární výhody a ztráty, ale to zase na další povídání. To znamená, někdy jsou lidi, kteří prostě jakoby tu hromadu toho něčeho, ono to nemusí být hromada, to může být maily, může to být prostě v jakýkoliv úrovni. Ale prostě jim to k něčemu je dobrý, k něčemu jim to slouží. A oni to třeba vědomě nevědí, ale vevnitř zase je nějaký program. Třeba jsem měla paní, která měla strašný bordel doma pořád. A ona prostě nebyla schopná se toho zbavit. Ale ne takové, jakože, protože řekneme, že doma máme bordel, ale prostě jako nakupený a hromady věcí a tak dál. A přišli jsme na to, že vlastně ona takhle jakoby nějak, když byla malá, tak jezdila k babičce, která to takhle měla a doma se jako rodiče hádali, nebo nevím, co se tam jako dělo, ale u té babičky tam vždycky měla prostě jakoby pocit domova, fakt takový jako byla tam láska, bylo tam všechno, ale bylo k tomu tohleto. A ona to vlastně s tím měla spojený. To znamená, že my kdybychom jí tohleto vzali z toho jejího bytu a uklidili bychom jí ho, tak v ní by to vyvolávalo pocit, že tam prostě není ta láska a ten domov, jestli rozumíte. A ta prokrastinace a všechny tyhle ty ostatní problémy obvykle mají prostě nějaký plus a nějaký mínus. To znamená, že potom my musíme zjistit, když se toho zbavíme, co by, v čem by to mohlo být negativního a pracovat právě s tou částí toho problému, která vyvstane jako důležitá. To už je opravdu spíš jako na tu psychologii. Ale ten základ stačí, když si prostě představíte, že to máte udělat, a teďko máte nějaký pocity. Další, co třeba ještě u prokrastinace častý je, že ten člověk řekne, no jo, ale teďko já už vám se to tak nakupilo, že mě by to zabralo prostě celý odpoledne. A já bych to odpoledne jako místo, mohl se třeba jako, co já vím, mít někde na tenis. To znamená, že vlastně to, že by nemohl jít na tenis, je potom problém. Jo, je mi líto prostě, že bych nemohl jít na tenis a musel bych tohleto dělat. A ta mysl si potom prostě začne jakoby vytvářet různý omluvy a k čemu to je dobrý a o co by se jako přišlo a nepřišlo. A to se musí všechno zneutralizovat, aby to prostě zmizlo. Pomohlo to trošku? No, je to těžký to rozklíčovat. No, právě proto říkám, že některý problém je lepší řešit rovnou jako s odborníkem, že on to rozklíčí rychle. Já mám dotaz, jo. Tady se jako řeší různý alergie a já jsem znala jednu paní, která měla alergii na nějakého člověka. Ale jako opravdu to byla alergie velmi těžká, kdy vždycky jsem se dokonce, nebo vůbec s ní mluvila, s tou další paní, byla to již jako, ale fakt ten
prostě ty červené fleky a za ty 3 roky její spolupráce prostě si rozjela i rakovina. Jako fakt opravdu hodně těžká alergie. A byla to opravdu alergie na tu další ženskou vlastně. Co se s tímhle dá dělat? No, já bych v tomhle případě, jako, nemůžu to samozřejmě říct na 100%, ale já bych spíš měla pocit, že to byl problém nízkého sebevědomí. A já jsem vytvořila speciálně... Změna zaměstnání není možná. Změna zaměstnání. No, to není řešení EFT. To nějak neřešíme jako EFT. Pokud ten člověk bude mít nízký sebevědomí, změní zaměstnání, no, tak si většinou najde podobnou šéfku nebo šéfa a bude to prožívat znovu. Jak říkáte, ty červené fleky a tak, neviděla bych to jako alergickou reakci těla, ale spíš bych to viděla jako stresovou reakci těla. Jo, myslím si, že spíš jako z mýho pohledu takhle, prostě tohle malinko, co jste mi řekla, tak mám spíš pocit, že by se to týkalo jako sebevědomí. A já jsem přesvědčena, jak říkáte o té rakovině a tak dále, tak já jsem přesvědčena z praxe o tom, že jako 90% všech příčin, jako ne těch, o kterých já tady mluvím, problémů, tak opravdu to nízký sebevědomí tam je obrovskou hraje roli. Protože přesně ty lidi žijou neustále pod obrovskýma tlakama, strachy. A teďko, že v dnešní době neustále se někde, ten člověk musí někde prostě jako vystavovat ostatním lidem, prezentovat se, mluvit se šéfem, dělat věci a to prostě to je takový obrovský psychický stres pro ně, že věřím tomu, že to prostě může i spustit rakovinu a cokoliv jiného. S tímhle tím nějakým souhlasím, já tohleto taky tomu rozumím. Takže tam se musí pracovat s tím sebevědomím. Jo, takže začnu s tím povědomím. No, ale zase jo, to sebevědomí, to je, na to opravdu už musíte být jako odborníci, protože tam je, já jsem třeba na to vytvořila, tady jsem vám přinesla ukázku, program, který má 12, jako na 12 týdnů, nebo většina těch lidí to má daleko delší, protože s každou tou věcí, s kterou mají pracovat, někdy jim to zabere třeba prostě 3 týdny, jedna ta jakoby lekce, ono to nejsou lekce jako výukový, ale jsou to prostě, je to program prostě na, právě na práci s tím sebevědomím a tak dále. A už máme asi jenom 5 minut. Je mě hrozně zajímavé ty závislosti. Závislosti, to je stejný. V podstatě zase, mám nějakou látku a je něco, proč ji potřebuju a zase je něco, kdybych ji neměla, tak bych o to přišla. Takže zase, jo, třeba já řeknu cigáro. No, když mám hroznou chuť na něj, takže si musím odťukat tu chuť. Pak si řeknu, no jo, ale kdybych ho neměla, bych nevěděla, co s rukama. To znamená, musím odťukat to, že když nebudu mít cigáro, nebudu vědět, co s rukama. Zase, má spoustu dalších aspektů ta cigareta. Třeba, no já si umím představit, že to vydržím, ale až půjdu potom do vinárny nebo tak s kamarádkou si sednou na víno, tak si to neumím představit, že bych si nezakouřila. Takže u těch závislostí klasické metody je řešit tak, že seberou tu látku a to, ten člověk zase ve stresu musí přežít. My nesebereme tu látku, my vlastně odstraňujeme to, co toho člověka k té látce vede, anebo to, co mu ta látka jakoby dává, anebo o co by přišel. Ve zkratce. Takže vy už balíte. A ještě jedna z obsadených konfuzivní poruch, aby těch fobií je víc, co vlastně ty rituály. To nejsou fobie, tam je to je dost závažná diagnóza a tam jako, jsou případy, kdy EFT opravdu efektivně pomohlo. Záleží na vlastně i vůbec na tom, jak je to daleko, na spoustě těch věcí. Jsou opravdu obsedanti, kterým to pomohlo a zbavili se toho, ale zase upřímně musím říct, že tohle není diagnóza, o který bych řekla jako u fobii, řeknu 99% vás zbavím. U obsedantní kompulzivní poruchy, tam bych to viděla spíš tak, jako, že bych řekla 30% opravdu jim dokážu efektivně pomoct, 30 třeba jako zmírnit, naučit je, jak se zbavit různých těch věcí, ale tam to prostě takhle jednoznačně není. Takže... Ještě jeden dotaz. Ani jsem neudělala ukázku. No. Ty účinky, když teďka tady jsme slyšeli nějaký změny z osmičky na dvojku, někde na nulu, by teda měly být trvalé? Pokud tam nejsou nějaký aspekty, to je vlastně to, já jsem to asi nedopověděla, ten problém může mít nějaký aspekt. Takže třeba bojí se někdo pavouka, představí si ho, vyťukáme, všechno je v pořádku, ale potom třeba ta paní v té Bratislavě říkala, jo, to je jako dobrý všechno, ale když si představím, že by po mně jako přeběh, tak jí znova se to jakoby vrátilo. To znamená, že každý problém může mít aspekty, může mít prostě určitý věci, které můžou se takzvaným generalizačním efektem můžou zmizet, protože to EFT v podstatě, když začneme používat,
tak ten, ta energie, ten, jak, jakmile se to celý začne jako nahazovat a nahodíme ten systém, tak většinou těch menších věcí ty se ztratí sami. Ale může nastat, může se objevit nějaký aspekt, který má vlastně jako sám svoji nějakou poruku v tom energetickém systému a pokud vyvstane, tak ho jenom doťukáme. A to většinou právě, když ťukáme cokoliv z těchto věcí tady nebo v kanceláři, tak potom samozřejmě ta realita je jiná. Buď je to úplně v pohodě, nebo se tam něco objeví a to už se potom jenom doťuká. Ale jinak je to potom trvalé. Tak jo, já jsem přinesla, kdybyste někdo chtěl si koupit knížku nebo DVDčko, vlastně v knížce popisuju, je tam přesně popsaný na DVDčku, ukázaný, vysvětlený, co, jak, s čím, jak to dělat, jak to nedělat. A jinak, pokud by vás to zajímalo, tak v podstatě na EFT, co se týká zdravotních a psychických problémů, tak už asi 6 let pořádám velmi oblíbený trénink terapeut energetické psychologie, který teď v loňském roce byl akreditovaný ministerstvem školství na teda pracovní pozici coach, což jako se trošku tluče, ale nic jiného tam nemají. A na použití EFT, co se týká peněz, marketingu, úspěchu, podnikání a tak dál, tak trénink coach úspěchu, který stejně tak jako ten první je akreditovaný ministerstvem školství, což znamená, že vám ho může uhradit úřad práce, je to vlastně jako rekvalifikační kurz. A jinak, pokud by vás ještě něco zajímalo, tak vlastně teďko máme asi tak minutu na to, aby jsme vyklidili a uklidili. A pokud byste si chtěli koupit knížku nebo DVDčka, prosím, můžete. A kdybyste se chtěli ještě na cokoliv zeptat, klidně sem ještě zaběhněte. Jinak já vám teda všem moc děkuju za pozornost a doufám, že jste si odnesli nějaký poznatky. Jinak na mých stránkách fdt.cz je opravdu spousta návodů, jsou tam ty body, je tam jak ťukat, je tam spousta mých videíček, s kterýma můžete ťukat jenom prostě s náma. A doufám, že vám EFT přinese tolik radosti do života jako mě a ostatní. Děkuju moc.